ti budu odpovídat, až to nebudu natáčet. Správně, aby nebyl out. Jako, neutíkej, nebo já tě neukousnu. Dej mi ipon a já tě nechám jít. No, to měla být asi to monáda, ne? Původně plánovaná. A dostal se sám do sebe do držení. Teď si tam úplně nejsem jistý, co dělá. No, na tom YouTube je to Mumier to. Tak Viktore, mákni! Dochází mi karta. No, vidíš. Dobrý, Viktor! Takže to nepůjde. No, škoda ten Ráďa, no, že to tam... Ano! Braslav.